My vám přinásíme betlemské světýlko, je to věčný plamínek, který neustále hoří v jeskyni pod bazilikou v Jeruzalémě, kde se právě narodil Ježíšek. A to světýlko právě takhle na Vánoce skauti rozváží po celém světě, aby šířilo právě přátelství, lásku, mír a naději. Takže vám teďka tady vždycky zapálíme a doufáme, že ty hodnoty v sobě také najdete a budete mít krásné vánoční svátky. Snažte se vejít úzkými dveřmi, neboť mnozí, pravím vám, se budou snažit vejít, ale nebudou schopni. Jakmile už jednou hospodář vstane a dveře zavře a vy zůstanete venku, začnete tlouci na dveře a volat: Pane, otevři nám. A tu on vám odpoví: Neznám vás, odkud jste? Potom budete říkat: Jedli jsme s tebou i pili a na našich ulicích jsi učil. On vám však odpoví: Neznám vás, odkud jste? Odstupte ode mne všichni, kdo se dopouštíte bezpráví. Tam bude pláč a skřípění zubů, až spatříte Abrahama, Izáka a Jákoba i všechny proroky v Božím království a vy budete vyvrženi ven. A přijdou od východu i západu, od severu i jihu a budou stolovat v království Božím. Hle, jsou poslední, kteří budou první, a jsou první, kteří budou poslední. To jsou slova biblického čtení. Trajektorie lambda. Vstupujeme do transsubstánního prostoru. Rovnou na druhou. Odmocníme. A dveře se musí otevřít. Ne. Nefunguje to, ale jak je to možné? Zkusím to ještě jednou. Sinus 2. Čau, Belsazare, zdar Šadraku. Pořád nic? Ne. Přitom to musí být dobře, podívej. Ale poslouchej, co jsem objevil já. Co rozboří, nikdo nezbuduje. Zavře dveře za někým a otevřít je nelze. Počkej, ty si myslíš, že ty dveře otevřít nelze? Vždyť to je blbost. Dveře jsou tu vždycky od toho, aby se jim vcházelo a vycházelo. Co pak ty nejsou moc zvědaví, co za těmi dveřmi je? Ale když jsme tenkrát objevili v tom Betlémě, tak jsem byl asi stejně zvědavý jako ty, ale nějak mi to asi už přešlo. Dveře se otáčí ve svém čepu a Vanok na svém loži. To je taky z té knihy, víš? Teď chceš snad říct, že jsem lenoch. Podívej, dobře Zore. Za tu dobu, co tyhle dveře už studujeme, jsem přišel na to, že nelze otevřít žádnou matematickou formulí nebo magii. Víš, že jsem racionální typ. Logicky a pragmaticky za to musí být způsob, jak ty dveře otevřít. Nejde otevřít, prosím vás, co s tím mám? Abednego, my tady rozvíjíme filozofii a ty se vytáhneš s okurkama.
Nech ho. Vždyť přece sedí a do té, jak ty říkáš, filozofie. Můžu? Drží, to nejde vůbec otevřít. Jak kdyby je něco drželo zevnitř. A to je byl čas přesně jako s těmi dveřmi. Něco je drží zevnitř. A až to bude samo chtít, tak se to povolí. Hezký pokus, Šarbraku. Ale podívej. Stačí, když odpevíme tlak, který drží víčko zevnitř. A láhev je otevřená. A já si myslím, že takhle je to s těmi dveřmi. Výborné. To je náhoda. Něco tak dobrýho už jsem dlouho nejde. Možná, že se dá připodobit k tomu, co jsme kdysi dávno jedli u Išaje. A pamatujete, tam jsme našli ty dveře. A Išaj nám před zpáteční cestě dal na cestu celou bednu takovýchto vyzavaření. Abernego, ty jsi na to kápnul? Počkat, cože, na co kápnul? Jak se v tom ztrácím? Přece to, co otevírá ty dveře, je dar. A vzejde protek z pařezu Jišajova. Ten protek, to je ten klíč k těm dveřím. Vstávejte, jdeme do Jucka. Do Jucka! Za okurčičkama, zajše. Bude to výjimečný chlapík. Bude nazván synem nejvyššího a Pán Bůh mu dá vladařský trůn. Po jeho otce Davida. Na věky bude vládnout nad rodem Jakobovým a jeho království nebude konce. Tak to asi nevyšlo. Začal jsem, kdyby si taková malu. Tak jsem z toho nevěděl. Pozor, nechej se mě! Marie, slyšela jsem ráno, co se stalo. Marie, vstávej. Ale Alžběto,
anděl. Já jsem měla rozediný syn. Prostě přišel anděl. Anděl říkáš? Co se dělo? Co říkal ten anděl? No, říkal, že snad počnu a porodím syna. A ten syn bude synem nejvyššího. Marie, něco ti povím. Můj muž, Zachariáš, taky říkal, že viděl anděla, který mu řekl, že budeme mít syna. My, syna, v mém věku. Rozsvětě div jsem se ve 3. měsíci. No to je skvělé, Alžběta. Jenže to má jeden háček. Protože ty už máš Zachariáše. A co já? Já jsem teprve zastoupená. Co na to řekne Josef? Až zjistí, že jsem těhotná. Vyhodí nebo já nevím. Prosím tě, nemaluj čerty na zeď. Josef je férový a rozumný chlap. Určitě pochopí, že vaše dítě bude dárem z hůry. Přesně to ten anděl musel takhle nějak říct, ne? No, tak jestli se má stát podle toho, co řekl anděl, tak ať se stane. A ty to budeš si Josefovi. Půjdeš se mnou? To víš, že půjdu. Vlastně jsme moc neudělali a vypadá, že pochopila. To víte, děti, pro Boha není nic nemožné. Dveře se otevřely a byla se té, která věřila, že se splní to, co jí bylo řečeno. To jsem tak ráda, že jsme tady. To jsem tak rád, že jsem tady. To byla cesta, všude samý prach a kamení. A ta objížďka kolem Jeruzaléma. Postavili tam takovou vysokou zeď a teď se to musí objíždět. Ještě, že už jsme tady. Jezdívko, doufám, že jsi nezapomněl na to ubytování u sestřenice. Marinko, já na to nezapomněl, ale zapomněl jsem ti říct o příbuzích mají pomoc. To jsou my věci. My se sem plahočíme takovou cestu a nakonec zjistíme, že není kde spát. Ale co pak já? Mě někde přivážou ke kůlu a k plotě a já tam budu stát jako jeden z nich. Ale co ona? Jen se na ní podívejte. Ona je 2 v 1. Však jsem se taky pod ní pěkně prohnul. Josefe, to nemyslíš vážně, ne? Já nebudu jako v tomhle stavu spát na ulici. No tak tady v Betlémě je spousta penzionů a hotelů a nocleháren. Určitě někdo nás pustí domů. Zaklopáme dvě. Dobrý večer, dobrý muži. Hledáme nocleh, jsme solventní zákazníci. Je obsazeno, pane
hostinský. Táhneme se sem zdaleka až do mého rodného města, města mých otců. Nenašla by se tam pro nás malá světlička. Nenašla by se tam ani malá světnička. Můžete zkusit jen zavřený. A teď se dívejte, co přijde. Josefe, to není možný, nás tady tak jako nezodpovědně vytáhneš do pytle, máte, nemáme kde spát, já fakt nehodlám spát na ulici. Tak si tohle jako, udělej s tím něco, když nás tak nezodpovědně vytáhla. Ano, Marinko, ano, vynasnažím se. Chlapečku, nevěděl bys o nějakém ubytování, o nějakém pelíšku, kde bys mohl složit hlavu na noc? Dnes je to tady samý turista, kdyby si... Dnes je to tady samý turista, všude je plno leda. Kdyby nám to nepřičilo, máme za chvilku za naše hospodaře, máme hezký pelíšek, je tam teplo a jsou tam pořád otevřené dveře a nezemka. Tak jdem. Ve chlívku, no prima. Aspoň poznáte, jak si žijeme my, zvířata. Pojďte za mnou. černé noci. Ovečky se taky budou cítit bezpečně. Jo, bezpečně, jenom aby nám nechytla vlna. Celý den nás tu dva tahali po pečenských tráních. Tráva je všude zdupaná a vyžraná. A teď nás večky zavřou, mačkáme se tu jako sardinky. Udělají si oběd a usnou. Jo, to znám. A já se zase budu celou noc strachovat, jestli nepřijde vlk. A zavřeli pořádně tu ohradu. Izáku, poslyš Izáku, nezdá se ti, že ty ovce nějak divně bečí? Zkontroluj ohradu. Většinou takhle bečí, když necháš otevřená vrata. Je zavřeno. No, hned se klidnější. Tak jsou asi přežraný. Já dám přežraný, nespokojení jsme. Je tu zima tma a vy se tam vyhýbáte u ohně volně po mojí babičce. Co se to děje? Začneme jako vždy, sklidníme situaci, jo? Dobrý nápad, nebojte se. Neseme vám radostnou novědu. A ta bude úplně pro všechny lidi. Dnes se vám narodil Spasitel, Kristus Pán. v Davidovém městě. A poznáte to podle tohoto znamení. Najdete miminko v plejkách. Položené do jeslí. Cože? Spasitel v plínkách jde slízí
Tak to chci vidět. Tak hajdi do Betlému. My vám ty ovečky tady pohlídáme. Ale My nechceme být cizími a kromě toho chci taky vidět toho spasitele. Třeba je to něco, co se dá spást. Mám pořádný hlad. My taky. no tak tedy jděte taky. Aspoň tam bude veselé. A sláva na úprospěch Bohu. A na zemi pokoj mezi lidmi. Alespoň to zůstalo. Ale Marie, já chci svoji radost vykřičet do světa. Hurá, je to kluk! Dobrý večer. Slyšeli jsme, že se to narodil spasitel. Tak jsme se na něj přišli podívat. Ahoj ovce. Ahoj, ovcí. Ahoj, Ano. to máte něco na spasení. Ano, máme tu spasitele. Tady je věstník. Ten je roztopený, úplně k sežrání.
jak jste se sem vlastně dostali? No, dva anděle povídali a řekli, kam máme jít. Dveře byly pořád otevřené, tak jsme se dovolili vstoupit. Pojďte se podívat, kluci pastýřský kluk jak Bůh. Já mám takovou radost. To je taková škoda, že se tomu Jíšajovi letos neporodilo. Asi za to můžou ty sucha. Ale aspoň tu trošku, co zachránil, tak krásně nechal zavařit a zase je to perfektní. Jsme tady. Tady to musí být. Dár, výhonek, otevřené dveře. Už to chápeš? Jasně. Dveře se otevírají, když přijímáme boží dar. Takže ani nejen zvenku, ani nejen zevnitř. Je to taková kolaborace. Budeme radši říkat spolupráce. Je to nejen lidská zvědavost. Podívejte, i tihle sem přišli. A to je dobře. Koukám, co se tu srdce ličí, tak tady ovrknu. Je děcko. K lidské zvědavosti se připojuje také boží pozvání. Bůh nám nabízí dar. Dar nové cesty a dar božího spasení. A když má někdo zájem o boží spasení, začnou se otevírat dveře. Správně, šatraku. Dveře mají být otevřené. Těmito dveřmi k nám lidem chce vstoupit tento boží dar. Lidi občas do otevřených dveří kopají. Nebo je občas zabouchnou a snaží se je ukrýt a zamknout do komory svého srdce. Ale Bůh poslal syna, narozeného z ženy, aby ťukal na naše zavřené dveře a otevíral je. Však o něm také jednou napíše. Já jsem dveře a kdo vejde skrze mě, bude zachráněn. Bude vycházet a vcházet a nalezne past. Pastvu, tak to je něco